poslouchej, co? Poslouchej! Jen si se se mnou vyvat! Tak si to rozmyslej! Máš pouzou, to nej, teču! Lavo si to nemyslí! Nemaříš, jenom klízíš! Nežehlíš, nebeš! A když jsem se bavu doma, tak mě vždycky naseneš! No tak už táhni! Tak táhni třeba ke srdili! No tak už táhni! Tak táhni kam pryč! Pryč! No tak už táhni! A vrať se třeba ke svímáně! No tak už táhni! Tak táhni! Poslouchej! Ničemu nerozumíš! Zavařit neumíš! Jenom ty jedný věci! Jenom ty rozumíš! Nemaříš, neumíříš! Nežehlíš, nebeš! A když jsem s tebou doma, tak je vždycky naseneš! No tak už táhni! Tak táhni třeba ke svým rodi! No tak už táhni! Tak táhni kam pryč! Pryč! No tak už táhni! A vrať se třeba ke svým rodi! No tak už táhni! Tak táhni! Větši se někde flákáš, nežehlíš, nebereš. A když jsem sebou doma, tak mě vždycky nasedeš. Zapal si své věci a klíč mi podezdej. Na tvoje blbý keci, já už nejsem zvědavej. No tak už táhni, tak táhni třeba ke strejnovi. No tak už táhni, tak táhni kam pryč. Pryč, no tak už táhni, a vrať se třeba do prdele. No tak už táhni, tak táhni. Takže další kapelou, která vystoupila na letošním tom 10. ročníku Buddies Festu, byla kapela EE. Já tady mám teď momentálně Bořka. Čau, Bořku. Zdravím, zdravím všechny. Co je novýho u kapely EE? To nechtěj vědět. Ale já to chci vědět. A hele, diváci to budou chtít vědět. Co je novýho u vás? Stárneme nějak rychleji, než jsme chtěli. A jaký zdravotní problémy a tak. A... To je takový přírodní jev. Ono je to asi takhle, jo. Celý týden jsme úplně... A pak vylezeš těch pár skrů na to pódium a... Tam tě to nabíjí, tam tě to nabíjí, jasný, pojď. Jo, tak to je dobře. No a hele, chystáte něco, jako myslím tím třeba jako nahrávání nějaký desky a podobné věci? Teď ne, protože právě řešíme i ty zdravotní kapely, pár členů kapely, a takže je to v útlumu. Ani nechodíme do zkušebny, tam to bylo asi pěkně zaprášený, ty večer. Tak ale... zase zkoušíte, nepotřebujete zkoušet, když vám to jde na pódiu, že jo, tak není důvod. No, takže my zkoušíme de facto akorát, když se připravují nějaké nové věci a zatím ani nejsou žádný případ, abych opravdu řekl. Nic zatím, nic není konkrétního. Jo. Po těch dlouhých letech historie kapely sahá vlastně až na konec 80. ne? Jste začínala kapela někdy v 87. A my to jako nehrneme, my si dáváme tam docela velký odstupy mezi těma deskama, protože zrovna takovýhle festival. Co tam chtějí slyšet lidi? Z prvních dvou desek. Maximálně nějaký výcud, něco tohleto, jinak chtějí slyšet ty staré věci a jo, a když pak člověk zahraje něco z nový desky, tak tam stojí a koukaj. Jasně, no, to je fakt, že než se to naučí, to chvíli... Nevejde se to tam nacpat prostě do těch minut, jo, prostě všechno, když máme všechno dobrý, veď. Takže jezdíte normálně festivaly teď a všechno tyhle ty věci, co jsou? Třetí tenhle víkend a ještě jdem na čtvrtý. Teď jako odsaď ještě odjíždíte na dalšího. Děkuju. Aha, no tak jo, no. Ale si to vydrželi. No, tak jo, tak ať se vám daří, ať vám to pořád hraje. To je výborný, poděkoval jsem zvukařům, super, super. Tak to jsme rádi. Když se bude opakovat nějaká výzva od vás. Zase někdy příště. Měj se, čau. Díky, čau. Čau.